Milé sousedky, milí sousedé, co děláte v sobotu 2. října? Přijďte sem do předzámčí Mníšku pod Brdy na trhy Najíme se. Začínáme v 9 ráno a končíme ve 2 odpoledne. Bude dostatek času na to nejenom nakoupit u farmářů, ale také posedět, dát si něco dobrého k jídlu a ochutnat výborný podzimní burčák. Zdeni, tak kdo k nám přijede? No, přijede k nám víc než 30 trhovců a co si myslím, že stojí určitě za zmínku, tak jelikož máme podzim, tak Vinařství Machovy nám z Moravy přivezou fantastický burčák, bílej. Na každý trh dělají zvlášť, takže už ten náš už se připravuje. Určitě specialitkou bude taky od ovoce zeleniná švestka. Tak přivezou ve větších baleních nakrouhané zelí, tak si můžete objednat a můžete si ho doma nakládat. No a jelikož se nám už všechno hází do karantény, tak určitě se budou hodit 15-kilový pytle brambor. Ty říkali, že jsou červený a bílý. Bílý, děkuju. Červený takže jsou hodný na salát a bílý na přílohy. No, brambor je stokrát jinak, takže no a co ještě? Co ještě? A co kromě brambor a zelí přivezou také dýně, Hokkaido dýně a dýně na vydlabávání, takže si přijďte na, pro dýně, na hrou vína. Dobroty s příběhem u nás nějakou chvilku nebyly? Ano, přivezou jako vždycky nakládaný hermelín a sýry. Nejlepší. Takže doražte. Těšíme se na vás, sem přijďte sem před zámčí, těšíme se na vás, bude hezky, nám totiž nikdy neprší a vždycky svítí sluníčko. Těšíme se na vás. Začínáme v 9. A končíme ve 2.